pro vás návod na dámský kardigan, bomber nebo chcete-li svetřík. Pokud byste chtěli někomu udělat na Vánoce radost tímto kardiganem, určitě jej do Vánoc stihnete. Je to velice jednoduchý návod a jelikož je příze silná, tak svetřík velmi rychle přibývá. Mám tady svetřík ještě v černé barvě, ten je pletený z tenisí vlny a na rukávcích má vyplétané copánky. Kardigan je pletený z příze Alize Superlana Megafil a je celý pletený na kruhových jehlicích číslo 10. Spotřebovala jsem na tento svetřík celkem 10 klubek. Velikost svetříku je 38 až 40. Zkušební vzorek 10x10 cm vychází 17 ok na 10 řad. Naberu si 95 ok. Mám nahozeno 95 oček. Mám nahozeno 95 oček a první řadu pletu obratce. Krajové oko sejmu a všechna oka až do konce řady budu plést obratce. Pletu obratce až do konce řady. První řada obratce je upletena. A teď budu pokračovat 9 řadami lemů, který budu plést pružným vzorem, to znamená oko hladce, oko obratce. První oko sejmu a pletu hladce, obratce. Hladce. Obratce. A pletu až do konce řady. Hladce, obratce. Poslední krajové oko pletu, obratce. A upletu 9 řad pružného lemu. Z druhé strany pletu tak, jak se oka jeví, nad hladce, hladce, nad obratce, obratce. A upletu 9 řad. Mám upleteno 9 řad pružného lemu. V 10. řadě si budu přidávat oka. Je to rubová strana. Upletu si 7 ok po vzoru, to znamená, že pletu oka, jak se jeví, 4, 5, 6, 7. Tady si zavěsím marker. A na 8 okách si tady přidám 4 oka. 2, 4, 6, 8. A budu přidávat na každém oku pleteném hladce. To znamená, že začínám obratce. Tohle hladké oko si rozpletu na 2. Jednou. Obratce, zase rozpletu, 2, obratce,
rozpletu na dvě. Tři obratce a rozpletu na dvě. A zavěsíme marker. Dále pokračuju lemem pružným vzorem, kdy před koncem si zase na 8 okách přidám 4 oka a 7 ok si nechám na legu. Takže pokračuju hladce obrace. Nedopletu na konci řady posledních 15 ok. Zavěsím si marker. A na 8 okách zase 4 přidám. A přidávám na okách pletených hladce. Takže si oko takhle rozpletu. A zase si hladké oko rozpletu na dvě. Obracím. A hladké si rozpletu. A poslední. A zavěsím marker. Mezi markery mám 12 ok, 2, 4, 6, 8, 10, 12. A dopletu rubovou stranu do konce. Krajové pletu obrace. A dále budu pokračovat pletením légy, která bude se plést vždycky jenom hladce, z obou stran hladce. Tady na těch 12 okách se bude vyplétat křížený vzor copánky, takže to budu plést lícovým žerzejem, to znamená z lícové strany hladce a z rubové strany obrace. Takže začínám plést všechna oka hladce. 3, 4, 5, 6, 7. Marker si přesunu a pletu zase 12 ok hladce. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Přesunu marker a pokračuju zase hladce. Takže do konce této řady pletu všechna oka hladce, jen poslední krajové upletu obrace. V další rubové řadě pleteme 7 ok légy hladce, krajové oko sejmu, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Marker si přesunu
V místě vzoru si pletu lícovým žerzejem, takže zhruba pletu 12 ok obrace. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, přesunu si marker a pletu zase hladce. A pletu hladce až k markeru. Marker si přesunu a mezi markery z rubové strany pletu obratce. 12 ok obratce. A légu pletu 7 ok, 6 hladce a krajové obratce. Tak. Toto byla druhá řada, rubová. Celkem pletu 6 řad a v 7. řadě oka křížím. A dále budu křížit oka až v každé 11. řadě. Jenom tady to první křížení bude v 7. řadě. A teď už mám 2 řady upletené, takže ještě 4, to bude dohromady 6. A v 7. budu oka křížit. Jsem v 7. řadě a tady budu oka křížit. Krajové oko sejmu, légu pletu hladce. Sedm. Přesunu si marker. Šest ok si přesunu na pomocnou jehlici. 4, 5, 6 a odložím si je před práci. 6 ok upletu hladce. 6 Těchto 6 ok vrátím zpět. 3, 4, 5, 6 a upletu je taky hladce. Přesunu si marker.
A pokračuju hladce. Až do dalšího markru. Pletu hladce až k dalšímu markru. Jsem zase u markru. Marker si přesunu. A tady si křížím oka zrcadlově. To znamená, že si 6 ok přendám na pomocnou jehlici. Dám si za práci. 6 ok upletu hladce. Oka vrátím zpět na jehlici. A uplatuje hladce. Přesunu si marker a pokračuju légou, kterou pletu hladce. Krajové oko obrace. Z rubové strany ještě upletu. 7 oko sejmu a 6 ok hladce. Dvanáct ok v místě copánku obrace. Dále pokračuju hladce.
až k markeru. Na rubové straně v místě copánku pletu 12 ok obratce. Légu hladce. Krajové obratce. Rubovou stranu mám upletenou a teď budu pokračovat tímto způsobem. Légu pletu vždycky hladce z obou stran. Mezi markery, kde mám copánkový vzor, pletu hladce a z rubové strany obratce. Další část až k markeru pletu pořád hladce, z lícové i z rubové strany a z druhé strany zase mezi markery pletu lícovým žerzejem. A teď budu křížit oka v 11. řadě. Takže budu plést 10 řad stejným způsobem. A v 11. budu oka křížit. Upletla jsem 34 cm. A pravý přední díl a zadní díl jsem si odložila na přízí kontrastní barvy. Nebo si je můžete odložit na pomocné jehlice. Celkem jsem měla na jehlicích 103 ok. Na pomocnou kontrastní přízi jsem odložila 7 ok légy, 12 ok copánkového vzoru a 47 ok zadního dílu. Plést teď budu jenom levý přední díl, kde mi zůstalo 2, 4, 6, 8, 9 ok, 12 ok na copánkový vzor a 7 ok na légu. Teď budu pokračovat v pletení do potřebné délky a přitom si tady na kraji uberu 3 oka postupně, aby mi tady místo 7 ok zbyly jenom 4. Pokračuju levým předním dílem. A pletu podle vzoru. Tady jsem křížila, takže v další budu křížit v 11. řadě. Tohle bude první. První řada, druhá
Lajku pleteme vždycky hladce. Druhá řada copánkového vzoru. Ta se plete z rubové strany obrace. A v každé 11. řadě oka křížíme z lícové strany. A krajové pletu obrace. A pokračuju po levém předním díle. Od tohoto místa ještě budu pokračovat přibližně 25 cm. Do dalšího křížení ještě oka nebudu ujímat, až v dalším křížení vám potom ukážu, jak se oka budou ujímat. Jsem v bodě křížení a protože jsem na levém předním díle, budu oka křížit, takže 6 ok odložím na pomocnou jehlici za práci. Pokračuju pletením hladce. V místě copánku hladce a ujímat očka budu tímto způsobem. Sejmu poslední oko v místě copánku, marker si odložím, sejmuté oko vrátím zpět na jehlici a spletu obě oka hladce. Oko nechám na jehlici v místě copánku. Nasunu marker a pokračuju v pletení léky hladce, krajové oko pletu obratce. A tímto způsobem rovnoměrně uberu oka, aby mi v závěru zůstala 4 oka légy. Nůžky. Opatrně.
Na začátku jsem přidávala 4 očka v místě vyplétání copánku. Tato 4 očka teď na konci pletení předních dílů uberu. Uberu je tak, že 2 oka spletu hladce, další oko pletu hladce, 2 oka spletu hladce, oko hladce, 2 oka spletu hladce, oko hladce, 2 oka spletu hladce, oko hladce, tak, aby mi tam zůstalo opět 8 oček jako na začátku. Teď ještě upletu jednu rubovou řadu a oka si odložím na přízi kontrastní barvy nebo můžete na pomocnou jehlici. Teď si stejným způsobem upletu druhý přední díl a potom si upletu zadní díl, který pletu bez změny, bez přidávání, bez ujímání až do konce. A takhle vypadá nákres na kardigan. Když jsem nabrala 95 ok, první řadu jsem pletla obratce. Dále následoval pružný lém, jedno oko hladce, jedno oko obratce, 9 řad. V poslední 9. řadě rubové jsem přidala po 4 očkách v místě vyplétání copánků. A dále jsem pokračovala 7 oky légy, která se pletla vždy hladce. První krajové oko se sejmulo, pletlo se hladce. V místě copánku se v lícové řadě plete hladce 12 ok v rubové obratce. Další oka se pletou vždy hladce v lícové i v rubové straně. Zase 12 ok na copánek a 7 ok légy. Poslední oko pletu obratce. Takto jsem pletla až do výše 34 cm. První křížení bylo v 7. řadě a další křížení potom v 11. řadě. A dopletla jsem do výšky 34 cm. Na přízi kontrastní barvy jsem si odložila oka předního dílu, zadního dílu a pokračovala jsem druhým předním dílem. Na předním díle se potom rovnoměrně ubrala 3 oka, aby mi tady ke konci zůstala 4 oka. A v předposlední řadě jsem potom ještě spletla 4 oka v místě copánkového vzoru. Mám upletené přední díly a zadní díl a teď si je spojím dohromady. Tady jsem si už nabrala přední díly na jehlice zpátky. Na každém předním díle mám 21 oček. A tady jsem si rozdělila na 19, 9 a 19. Těchto 19 si spletu z 21 očky předního dílu, 9 ukončím a těchto 19 zase spletu z 21 očky druhého předního dílu. To znamená, že tady mám o 2 očka navíc, takže tady v tomto místě, kde mám pletený copánek, budu ujímat 2 očka, aby bylo 19 a 19. A splétat budu po rubové straně. Naberu očko.
první jehlice, naberu očko z druhé jehlice a protáhnu. Protáhnu oběma očky. Tak stáhnu z jehlice. A obě očka z jehlice stáhnu. A zase protáhnu. Jedním očkem, druhým protáhnu. Protáhnu, stáhnu z jehlice a první očko přitáhnu přes druhé očko a tím uzavřu. A pokračuju stejně. Jedním okem druhým protáhnu. Stáhnu obě očka z jehlice a první oko přetáhnu přes druhé. Marker už potřebovat nebudu. A tady v místě copánku budu dvě očka splétat. Takže tady si naberu dvě očka. A na druhé jehlice jedno. Protáhnu. Protáhnu. Stáhnu. A zase přetáhnu první očko přes druhé. Tady udělám jedno. A
Ještě jednou. A tady zase dvě. Tak a tady těchto 9 oček si ukončím. Jedna, dvě, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět. Tak a musí mi tady zbýt 19 oček. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 19. To znamená, že ukončím ještě jednu. Teď mám na jehlici 19 oček. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 19. A stejným způsobem, jako tady,
si zase ta oka ukončím. Ano, a tak to bude vypadat ten šef. Takže zase úplně stejným způsobem oka ukončuju. Protáhnu jedním očkem, druhým, sundám z jehlice a zase jedním, druhým. A přetáhnu. Jedním, druhým. Sundám z jehlice a přetáhnu. Jedním, druhým. Sundám z jehlice a přetáhnu. Teď si zase dvě oka ujmu, takže si protáhnu dvěma očky, jedním protáhnu, stáhnu a převleču první oko přes druhé, jedno, druhé. A ještě jednou si tady spletu dvě oka.
oka na rukav nabírám tady tímto způsobem. Vždycky takto mezi tyto dvě. Tak mám nabráno 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 32, 34, 36, 38, 39 ok. Takže na rukáv mám nabráno 39 ok. Tady budu plést v kruhových řadách, to znamená, že jednu řadu budu plést hladce a druhou obratce. Markerem jsem si oddělila začátek řady. Takže začínám plést hladce. První kruhová řada hladce. Doplétám obyčejným způsobem. Teď budu plést druhou kruhovou řadu obratce. A tady budu doplétat na konci trošku jiným způsobem, abych měla pěkný spoj na rukávku. Takže pletu obratce. Druhou kruhovou řadu. A před koncem druhé kruhové řady vám ukážu, jakým způsobem tuto řadu ukončím. Tak doplétám kruhovou řadu obratce. Tady jsem před markerem, který nám odděluje řady. Přízi nechám před prací. Poslední oko si sejmu. Tady si vytáhnu jedno očko, nasadím na jehlici.
sejmuté oko vrátím a tato dvě oka uplatu obrace. A pokračuju kruhovou řadou hladce. Při doplétání kruhové hladké řady pletu až do konce stejným způsobem. Tímto způsobem ukončuju vždycky řadu, která se plete obrace. Řadu, která je pletená hladce, dopletám obyčejným způsobem a začínám zase obrace. K na konci kruhové řady, která se plete obrace, pletu následovně. Oko sejmu, tady si jedno očko vytáhnu, vrátím zpět na jehlici a uplatu obrace. A pokračuju kruhovou řadou hladce. Rukávy pleteme kruhovými řadami bez změny řadu hladce a řadu obratce. Rukáv vychází šířkou v průrámku 20 cm. Délku rukávu si přizpůsobíme podle sebe. Mně vyšlo 39 cm i s pružným lemem. Na rukáv jsem nabrala 39 ok. Dole v lemu bude potřeba 18 ok. To znamená, že budu rovnoměrně oka ubírat tím, že je budu splétat. Uberu rovnoměrně 13 ok, aby mi v poslední řadě před lemem zůstalo 26 ok. V této poslední řadě uberu rovnoměrně 8 oček, takže mi zbyde na lem 18 ok. A lem budu plést pružným vzorem, oko hladce, oko obratce, do výšky 8-9 cm. Ukončím klasickým způsobem. Druhý rukáv budu plést stejně.